spolupráce mezi Litomyšlí a Matsumotem. Informací o říjnové cestě zástupců Litomyšle do japonského Matsumota začal místostarosta Kašpar tiskovou konferenci ve středu 6. listopadu. Delegaci z města pozvala k návštěvě Japonská asociace Smetanovy Litomyšle. Tamnější společnost přátel našeho festivalu navštívila Litomyšle v roce 2010 a Smetanovo rodiště letos setkání oplatilo. Z Tokia jsme mimochodem odjeli 2 hodiny před tajfunem, který měl pak nějaký i lidský oběti. Matsumotu jsme jednak navštívili některé instituce, kulturní dům, potom jsme navštívili nemocnici. Přiletěli jsme do Tokia v sobotu a v pátek za týden jsme měli jednání s panem starostou Matsumota. Pan starosta Kortyš sdělil panu starostovi Matsumota, že bychom měli zájem tu spolupráci dále rozvíjet. Místostarosta Kašpar na tiskové konferenci připomněl, že městský bazén v Litomyšli slaví 3 roky od otevření a přivítal už více než 200 000 návštěvníků. Pomalu se blížící se zimu a Vánoce připomněla pozvánka místostarosti Stříteského na slavnostní rozsvícení vánočního stromu, které se letos 1. prosince uskuteční už po 3. na Šantově náměstí pod kostelem povýšení svatého kříže. Milovníci Bílé stopy budou moci během nadcházející zimy vyrazit do okolí Litomyšle díky tomu, že pracovníci městských lesů budou opět upravovat běžkařské trasy. My jsme dali do programového prohlášení v roce 2010, že budeme udržovat alespoň 3 trasy pro běžkařský sport tady v okolí Litomyšle. Koupili jsme dobrý sněžný skútr, který to umí, a když si na našem webu zadáte právě to Bílou stopou, tak se vám tam objeví včetně plánků 11 běžeckých tras. Samozřejmě, že ty jednotlivé trasy se upravují podle toho, jak je kde sníh, protože to vede i pěkný kousek za Litomyšle. Město Litomyšl zahájilo spolupráci s velkým webovým portálem a díky smlouvě nabízí možnost zviditelnění podnikatelům a partnerům v katalogu firmy.cz, mapy.cz a v mobilní verzi seznam.cz. Město nyní vyzývá ubytovací a stravovací zařízení, správce památkových objektů, provozovatele kulturních a sportovních zařízení i jiných turisticky zajímavých míst, aby do konce listopadu aktualizovali a doplnili své informace na webu města. Nová organizace Zámecké návrší Litomyšl už zahájila činnost a například 13. listopadu pořádá přednášku Šimona Pánka na téma humanitární pomoci zemím 3. světa. A druhou přednáškou na Zámeckém návrší v měsíci listopadu bude přednáška Tomáše Heislera Peníze nebo život. Tato přednáška bude doplněna také o diskuzi na téma možnosti vzniku coworkingového centra na Zámeckém návrší v Litomyšli. A proběhne 28. listopadu od 6 hodin v zámeckém pivovaru. Kastelanka státního zámku přišla s hodnocením právě uplynulé sezony. Podle ní zámek v Litomyšli navštívilo v letošním roce 36 125 návštěvníků, což je zhruba o 10 000 více než v loňském roce. Je tu způsobeno i užší spolupráci se společností Smetanova Litomyšl a systémem prodeje vstupenek na festival. Sezona na zámku sice už skončila nočními prohlídkami, ale ještě nás čekají barborkové slavnosti v sobotu 30. listopadu. Na zámeckém nádvoří se chystá řemeslný trh a proběhnou také adventní prohlídky zámku se slavnostně vyzdobeným interiérem a vánočními zastaveními. Návštěvníci se třeba dozví, kdy vznikla první vánoční pohlednice, že vánoční stromeček je jednou z nejmladších tradic, nebo co se na aristokratickém stole podávalo během vánočních svátků, a rozhodně to nebylo postní jídlo, to takhle jenom předbíhám. Vánoční atmosféra se postupně dostává i do zámeckého sklepení, kde bude o víkendech mezi 16. listopadem a 28. prosincem probíhat výstava skleněných vánočních ozdob. Mezitím se 30. listopadu a 1. prosince ocitne zámecké sklepení v Moci pekelné, což je hodně populární mikulášská atrakce pro děti s doprovodem rodičů. Evropské školící centrum v prostorách zámeckého infocentra připravilo na první adventní víkend výtvarnou takzvanou čertovskou dílnu. Naproti tomu městskou galerii ovládne v čase vánočním současná ilustrace pro děti. Výstava s názvem 11 světů představuje 11 českých ilustrátorů, začíná vernisáží 8. listopadu v 17 hodin a potrvá do 2. února roku 2014. Bude to spíš takový interaktivní projekt, protože u všech těch vystavených autorů vždycky bude taková
malá tvůrčí dílna, kde si ty návštěvníci budou moci tvořit anebo hrát podobným způsobem, jako tvoří ti samotní ilustrátoři. V Litomyšli vznikl nový mini pivovar, kde se bude točit pivo s názvem Bedřichova jedenáctka. Oficiální otevření pivovárku proběhne stylově 11.11. v 11 hodin. Celkový výstav mini pivovaru by měl být přibližně 330 hektolitrů ročně. V plánu je vařit zatím jenom jedenáctku, to znamená spodně kvašené, světlé, nefiltrované pivo. Máme dvě kvasné kádě a tři ležácké tanky, takže ten výstav těch 330 hektolitrů ročně je v současné době toho technologického celku, tak jak je postavený teď, maximum. Dobrá zpráva přišla z Karlových Varů z jubilejního 20. ročníku podzimního festivalu Ture Region Film. Za svoji prezentaci tam získalo Sdružení Českomoravské Pomezí, jehož je Litomyšl členem, třetí místo v kategorii multimédia. Další úspěch přišel záhy, a to z Písku, kde proběhl tradiční festival tiskovin z oblasti cestovního ruchu s názvem Tour Propak. Tam odbornou porotu zaujala nejen sada našich 6 tištěných materiálů, které prezentují Českomoravské Pomezí, ale i jejich propojení vlastně s webovým portálem, s facebookovou prezentací a s dalšími věci z oblasti multimédií a elektronické prezentace. Takže vlastně v kategorii, která je nazvaná tak trošku odborně synergie tištěných materiálů a elektronických médií, jsme získali stříbrnou medaili vlastně za prezentaci Českomoravského Pomezí.